medvěd, zajíc a liška hráli karty. A medvěd... A můžou hrát karty zvířata, a co pak zvířata také myslí, taťko, no, co tam jako, hledeš? To jako vtip, ne? A to říkal ten prodavač tam? No, to je vedoucí. Máš říct, že to je vtip? To máš říct, že to je vtip tohle, to přece není možné, aby zvířata hrály karty, to mi říkej, třeba si představ, Ježka, aby hrál karty. Prosím tě, teď mi povídáš, jak tě medvěd toho tamhle někde v zahradě. No ale to byl sen, taťko, no, to se přece nemůže stát, si představ, že vyšla Perlovou ulici a že by mě chyt medvěd, i to je blbost, to je dobře, no tak tohle to je vtip asi, ne, jak může jít medvěd Perlovou ulici? No to nemůže, no, protože to byl sen, a dobře, co pak Perlovou ulici, to mi není nic divnýho, ale že by šel s tebou medvěd, že by si vybral tebe zrovna. No protože to je medvěd. No, blbej sen teda, opravdu. No, tak to dokonči tu anekdotu. Ale mě už se nechce. Ale tak to dokonči, no tak to se začne se má dokončit. Taky jsem napsal ten román o stavbě toho Temelína, taky to dokončí už 7 let teďka. No. No tak jak to je? No hráli karty. Nemůžu hrát karty, je to? Bože no. Dobře, já už mlčím. No tak, no hráli karty. Tak neposlouchej, no, abyš. Tak, já to můžu poslouchat, takže jako, je no, to hráli. Ale vtip. Hráli karty. Medvěd, kdo ještě? Medvěd, zajíc. Zajíc. No, ty jsem zapomněl, kdo. No, nějaký zvíře, třeba čolek. Ale to ne, ne, to je... Čolek třeba hrál ty karty, nebo... Čolek tam hrál, no tak dobře, no tak čolek. Tak, tatko, teď mi vysvětli, jak může třeba držet zajíc v ruce ty karty. Teď má takové ty tlapičky, to přece není možné, aby ten zajíc ty karty takhle držel. Já, ne, já už nemůžu. Já tady už... Ne, já už taky nemůžu, ne. Ty krevety, mi už to leze krkem. Mi už to leze i ušíma, ty krevety, já už taky nemůžu. No jak to je dál? No, tačko, tak medvědečko, uzdejte, já teda, já nechci, já se směju ráda, já se zasměju vtipům, takhle vtipám, se zasměju ráda vtipám, ale já, no řekni, medvědečko, tak to přece nelogicky, jak může zajíc držet kartu v ruce? Tačko, co si takhle držíš pořád tu hlavu? Co s tebou? To bude špatně? Ale nic. To je špatně, nebo co ti je, taťko? Nevšímej si mě. No taťko, já nevím, co ti je, tak dobře, tak to řekni, je to jako hloupost, ale je to vtip teda, takže drží, takže Ježek hraje karty s medvědem a ještě s někým. Ježek nebo... tam nebyl. No tak počkej, tak já mě... tak byl tam, medvěd tam byl. Medvěd hrál karty. Zajíc, a kdo ještě? Zajíc a liška. Liška hrála karty. A medvěd. Taťko, tomu tak ještě řekni, promiň, že tě to skáču, protože medvědy tu lišku by snět třeba, nebo to třeba by nebála ta liška, nebo to je přece nesmysl, tak 3 zvířata se nesnesou takhle. To jak kdyby bylo na to a já nevím, kdo tam do toho na tam jen tam funěl nějaký čauša šonk. To to sami. No asi se prostě snášeli, no. Jak se mohli, no tak je to vtip, dobře, tak to bereme, je to vtip, tačku. Asi už prostě jsou tak daleko, jako my, daleko, prostě si státi se budou, když se budou snášet, tačko, všichni. Skáče ti žila na čele. Budeme v Unii, budeme ve všem. Tačko, prosím tebe, skáče ti žila. Bude naše země koule. Prosím tě, skáče ti žila. Se rozčili, kvůli vám se takhle rozčilit. Vy to akorát tak rejete, tak vtip je vtip, tam vtip je jako ten sen váš. Taky medvěd nemůže s váma mít poměr. To je přece nelogické, jak by se to dělo. No to byste koukal, Marečko. No tak pokračuj, Páťo, no, tak to řekni. Sděl ten, vylej si tu anekdotu mezi nás, vylej to mezi tady ty zbytky toho kaviáru. Petka, to co je? Oži! Budem ticho. Tichá minutka. Já můžu být ticho, jak chcete dlouho. Já vydržím ticho třeba 10 minut. No vy určitě, Boženko. Milečku, nechte si toho. Já můžu být tichá. No tak, buď ticho. No tak jsem ticho. Už ani slovo pouze. Hodiny tady tik, tak dělají. A je tu ticho. No, jak to je? Tak tedy tak. Tak teď jak je ten vtip, no tak... Vidíte hodiny! Tačko, nejsou to hodiny, jsou zlatý, jsme dostali od toho Čermáka, já se zblázním od ty hodiny, ježišmarja! No to, no co ty hodiny, to jsou tak krásný hodiny! Drž hubu! Ty to zničil! Když je hezký počasí, tak velice záklauze, když je možlivo, tak zemám, ty jsou tak nádherný, ty jsou takový alegorický hodiny, on to zničí, já se zblázním. To je to, no, ty tady, no, teď se ten Klauze Zemanem tady válí po zemi, no, to kdo to spraví teďka? Já se zblázním, tak teďko, jak je ten vtip. Tak, tačko, no tak. No. Když to řekneš, tak mi dneska nemusíš potírat krémem v noci. Co? Když ten vtip řekneš, tak mi dneska nemusíš natírat krémem. Tak se to natřu sama. Opravdu? Opravdu. Tak, medvěd. No. Hrál karty. Dobře. Se zajícem. A s liškou. A medvěd...
Povídá. Nemůže mluvit, brumlá. Melvin, tak, brumlá, tačko. Tak ať brumlá. To je jedno. Ale bylo mu rozumět. Dobře, no, tak samozřejmě. Tak, povídá. Nebo brumlá. Tak, tady se bude hrát poctivě. Jak někdo bude fixlovat, tak tomu rozbiju hubu. Jak někdo bude fixlovat, tak tomu rozbiju hubu. To jsi říkal už tohle, to jsi říkal dvakrát. Tomu tu zrzavou hubu rozbiju. Tak. No. Na co dál? No to je všecko. Na komu se, jako, co, jako, komu hrozíš tady, že rozbiješ hubu? Komu tady hrozíš takhle, tačko? Co to medvěd má za smysl? Medvěd. No medvěd hrozil, že? Já jdu spát. Tak si běž, no, tak si běž spát. Tak si běž spát, mě to je jedno. Stejně to je takový nevyřešenej vtip, hloupej, pitomej. Proč já jsem si nevzal nějakou, já nevím, mozek s mozkem? Nejsou tady noviny někde? Aspoň. Nejsou, ne, dneska jsme nekupovali. Ta zlatá chuda, to byla taková intelektuálka, která mě teda tak štvala, ale byla chytrá. Proč já jsem si blbec vzal? Tačko, dáš ještě kafe? Nechci, nic. Cože? Nechci. Jdu spát.